Čau, vítejte u ukazování serverů. Natáčím tady s Colem. Ahoj. Teď jsme na spawnu server Phoenix. Tady je název. No, tady můžete vidět mapu. Ano. A podíváme se tady po spawnu. Samozřejmě tady jsou různý warpy, můžete je tu vidět. Lomeno warp, zjistíte příkaz všech warpů. Ano. Tak, to. Což je určitě užitečná věc. Ano, stačí dát lomeno warps a máte tu napsaný všechny. Tak, tady je další mapa, samozřejmě many získáváte zabíjením mobů a tady máte takovouhle healovací krabici, na kterou stačí skočit a doplní se vám životy i jídlo. No, tak. Ano. Podíváme se do shopu. Ten je přímo tam. Jsou tady frakce a beky. Ano, ano. Ne, frakce se založí F, kreate a jméno frakce. Napsal jsem to Napsal to do chatu. A jestli se nepletu, někdo se tě ptal, jestli chceš do frakce. Ano, ale já nebudu teď momentálně odpovídat. Ano. A vrátíte se na místo smrti B. B, jak se napsal do chatu. Tady máte pokračování shopu, zde je portál, takový s očima. To podobí vajíčka s očima. Ano, ano. Tady je různý nápisy, ano. Tady jsou snad všechny warpy. ale to zjistíte i, jak už jsem říkal, lomeno warp. No, lomeno warps. A je tady i portál do endu. Ano, ano. Jo, je tam hned vedle. Teď, když se podíváme tady na spawnu, kde je tu míra, podíváme se do té přírody, ne? Jo, Teď se jenom dostanete lomeno, warp, příroda. takhle, lomeno warp, příroda. A jste tam. A tady můžete přečíst už, tady můžete... to nejdůležitější IP serveru. Ano. IP je 9.1. No, počkej, to dáme do popisku videa. No, ale takhle. Tady už za žlutou čárou můžete zakládat frakce. A zakládáte, jak jsem psal, F kráte jméno frakce. A pozemek frakce climbnete lomeno F autoclimb. Píše to všechno do chatu, co? Tady to je. A Patude. Portnete se na hráče příkazem typ A, mezera. a jméno hráče. A potvrdíte toto, už máte napsaný typ A, TCEPT. Ano, teď jsem přijal teleport. Tak to se tu co objeví, ano, je tu. Tady. A to bude asi pro tento díl všecko. Jinak IP najdete v popisku videa. Ano, pokud se vám video líbilo, dejte like nebo odběr. Půl časem tu bude i Majo, ale to zatím teď není v provozu. Ano. A já myslím, že je to zatím všechno. Takže čau. Čau.